Dobrou zprávu převezl na sever Čech policejní prezident Petr Lessy. Ministerstvo vnitra bude ve spolupráci s policií nadále pokračovat v budování speciální pořádkové jednotky, která bude mít nyní za cíl uklidnit situaci v lokalitách se sestěhovanými nepřizpůsobivými obyvateli, především tedy ve Šluknovském Výběžku. Lessy o tom ujistil hejtmanku Ústeckého kraje Janu Vaňhovou před novináři na tiskové konferenci. Jak pro mě, tak pro pana ministra vnitra je to absolutní priorita a proto my jsme i v tom vázání finančních prostředků, které je pro nás nesmírně obtížné, protože pro nás znamenalo v tento okamžik schválený vládou zavázání ve výši 803 milionů a v tom byly právě i ty ušetřené peníze, které jsme jaksi do té naší pokladničky dali na vybudování této speciální pořádkové jednotky. Přesto odložení některých plateb a podobně se podařilo zhruba nějakých 30 milionů, tak aby se mohli vázat tyto prostředky v jiných kapitolách, aby jsme mohli aspoň třeba v mírnějším tempu pokračovat budování této jednotky. Pořádková jednotka sestavená k podobným účelům měla podle policejního prezidenta už jednou v Ústeckém kraji vzniknout. Kvůli nedostatku financí bylo ovšem její budování hned zárodku pozastaveno a již se nespustilo, což prý nyní hrozilo znovu. To by podle slov hejtmanky Vaňhové vyvolalo v dotčených oblastech velké protesty. Ty nepokoje by začaly sílit, starostové jsou nespokojení, samozřejmě i občané v tuhle chvíli hodnotí situaci, že vláda na ně kašle, tak my jsme se podjeli té úlohy zprostředkování nejenom komunikace s ministerstvem vnitra a s panem policejním prezidentem, ale také i samozřejmě bychom dál odcházeli na vyjednávání s vládou České republiky, protože není možné, abychom tady stále řešili nepokoje a stále nás tady ubíjelo ten pocit beznaděje z toho, že nám nikdo nechce pomoci. Představa policejního prezidia je taková, že by měla do konce roku nově vytvořená jednotka posílit bezpečnost na severu Čech v počtu zhruba 100 policistů.